Kde nám má přijít osem? Ale musím to přesně pasovat. To nastavení, kdy vzniknul pravdobý a tady on vznikne tam překonat. Je, on je tam a teď mám ten zákon, takže já teď vezmu z matematického hlediska výšky nebo těžkice nebo prostě, že já si zaklesnu jednu osobu, zaklesnu si druhou osobu, protože je to náročnější, tak to už je náročnější, tak potřebujeme to pro tady ten úsečník vlastně výšek os. K tomu teď půjdou na návštěvu ty vrcholy, ale teď už bude konec. Já vám ho dám za odměnu a možná si vzpomenete doma, jak to bylo. Ten je náročnější, protože jsem začala těm pětí. Ten je náročný. Ale máte pravdu, že to je vždycky, že se to dá.